Tak Michalku, jak ti to jde? Teď tu mě. A vás tak, jak jste dělal? Tam je třeba! Chlapci, jezděte, jezděte. Filipko, jeď, hezky, zkoušej to. No ty prostě, Filipku, jo? Ale ty budeš ještě líp, ale to se teď no a jedem, pravá, levá, pravá. Opatrně! Výborně, Rado. Já vím, Michalko, to tam nějaký výbor. Neboj se, Michálku, brusli. Pokoušej to pořád. Ano? To nic není. Tak z nich vyjeď, Radu, a jezdí tam, kde je to rovný. To jak se tady hrá hokej, víš? A nebuďte si za zádama. Tak skupino, jezděte, natáčím. Opatrně, opatrně. Hezky, no vidíš, od včera dobrý. Ježišmarja. Ne do toho sněhu. Super, Ondro, ano. Sportovní dvojice Ondra Markétka doplňuje trojici. Míša. Hezky, Ondři. Pozor. Hezky. A Anička, výborně, Ani. Anička zatím jenom chodí. Ale Jituška, pěkné, je to pěkná piruetka. Pavlínka, ano, hezky, Pavli, pokrok od včera. No.